Běžte. Takže čau hříšnici. Chci vám říct, že zase jako loně, tu bude konec roku. Já byl hodnej, nelhal jsem, nepodváděl a nekradnu. A pracoval do roztrání těla. A to jenom pře vás, pře všetkých hříšných duší. Víte, já jsem taky jakýsi pytel dobroty. Prostě dobrák, i když jsem nejvyšší zlomocnost. Tak vás mám všetkých rád a chci být prezidentom vás všetkých prohonilých duší. Budu vás bránit, chránit před Kalouskem a jinými darebákmi a jeho gaunerami, kteří na mě hážou špínu. Vy se na to podívejte, to není možné, nějaké čapé, nic dobré. Já vůbec nevím, co to je tohle. A prosím vás, nevěrte jim, věrte jenom mě. Je to kampaň, je to účelovka a to je pravda a tu mám jenom já vždycky. Zapište si to za uši, já mám odstatý uši, mě se na to vejde víc, víš? Podívej. No však to víte, znáte. Budem servát o vaše důchody. Budu těmito pracovnými rukami vám dávat každý rok, jednou ročně, to vám bude stačit 5000 korun českých. Tak volte jenom mě. Za každý hlas dostanete koblihe, jen si vemte, navidněte, jsou pečené penáme, už je peču, ještě další, peču i vánočke, a ještě vám dám, teda vlastně neprodám, aby tam byl nějaký řád, za zlaťáke darkáče vánočné, na pobytu mě, v Kocorkově tady, a to najdete na eed.peklocertovina.cz, ne, vlastně to ne, to je, ja jo, to je elektrická evidence duší, tak vlastně na tom www.peklocertovina.cz, vážení. Takže nakupujte, anebo nezbyde. Nic nezbyde, máme málo. Příští rok máte za 95 od Tatry máslo, co chcete dneska. Hlavně mě volte, na žádného Pavle Narude, nebo jak se jmenuje ten blázen, ale mě. Tak šťastné a studené a pamatujte si, neodstoupím. Nikdy neodstoupím, ani nevystoupím nikde. Tak čau, prohnilé duše. Ano, bude mi líp. Šef. No tak, ano, bude líp. No. Teda podívej se na to, jak to tady žerou. Holo, to jedna hřišná, tohle z toho. Teda podívej, nevidí, co mají do huby, chleba jim nestačí za 48 korun. Já už nevím, co budem dělat, tam nebudu mít zase penáme co žrát. Pojdeme taky pryč. Co říkáš, Maruna? No, nějaký peníze, co no, pak koblihy, no. Prachy chceme! No, přilepšeno. Prachy. No. Co říká? Důchod má. Prachy. No. Inflace vysoká. My chceme peníze. Ale tak zase ticho bude tady. Trochu je uklidněné. Od čeho mám ty gorilo jedna, tohle z toho. Uklidněte se, já vám tady něco dám. Já jsem si teď vyndal, mám tam nějaký drobný v kapse, tady máš třeba stovku, ty seš velká, to ti stačí, tohle to. Sekači mají toho dost, 8XL. Tady máš taky něco si vem, no porad, taky tohle. A co chceš velkou? No líbete mi ruce, hnaty, ono to bude jedno. Tady máš dvě stovky, ty máš dvě děti, tohle. Tady máš na ducho, kolik ti je, chlapče? Aha. Hodně, tak máš dvojtej ducho, tady máš dvě, ještě další. A to je, no, vidíš to, urvo mi ruce, podívej na to. Děkujeme. No, taky, ano. Tak mě volte, hlavně mě volte, ano, bude líp, však, no a tu hůru mi dej, tu už ani nepotřebuješ, taky, tohle to. Eko! On nám přebral huku. Eko! Babičko, neplakej. Pravdě domů. Půjdeme domů. Hele, co mám? Skovej si. A taneček nebude? Co? Taneček! Na 1. máji jsme vždycky tancovali. Ona bude moc chodit? Bude. Tak. Co říkaj? Tak si skoknem, ne? Pusťte tam hudbu! Hudba! Je to všechno jen pálina, když zlobil si na noc pádě. Ty kůže jiná a proto skončil jsme klíček to vina. A to teda ne? Teda to do... Nemůj tak kouště! Moji řepkové, jak tam zdarmo vodňanský kůře, nebo nějaký máslo. Je špatnosti si prováděl, od zemní žít ti zbývá, je to všechno, je tvá vina, když zlobil si a potvář.